podobně. Tuhle přednášku jsem z části připravovala s kolegyní doktorkou Adélou Jarolínkovou. Je tady uvedená také na tady na té úvodní stránce, když byste měli jakékoliv dotazy i třeba k tomuto. Tak. A co jsou to vlastně výzkumná data a proč se tím vůbec zabývat? Otázka výzkumných dat se řeší vlastně v té oblasti komunikace vědeckých informací v posledních, dejme tomu, 15, možná až už 20 let. Přičemž tak v té České republice nebo u nás se tím zabýváme poměrně intenzivněji tak posledních, řekněme, 10 let. Předtím to vlastně nebylo vůbec téma ve vědecké komunikaci. Řešilo se téma publikování, citací a podobně zpřístupňování vědeckých informací, ale vždycky se řešila vlastně zpřístupňování těch publikací, čili těch výsledků toho výzkumu. Dnes už jsme zase o krok, jakoby, nevím, blíž před, že vlastně neřešíme jenom zpřístupňování publikací, ale řešíme i zpřístupňování nebo uchovávání těch samotných dat, která vlastně vedou k tvoření nějaké vědecké publikace. Mnoho lidí si může klást otázku, k čemu je to vlastně dobré někde uchovávat výzkumná data a k čemu je dobré je případně i zpřístupňovat. Nad tím se tedy už mnoho též odborníků zamyslelo a vlastně těmi hlavními přínosy, nebo těch hlavních přínosů je několik a jsou tady přínosy jak pro vědce, tak jsou tady přínosy tady i pro tu společnost, pro niž se tady výzkum vesměs dělá. A když si tedy vezmeme otázku vědce, předpokládáme, že tím, že se budeme zabývat uchováváním výzkumných dat, jejich nějakou zprávou, tak se celkově může zlepšit kvalita takových dat. Dále pro vědce to má jistě význam i v tom případě, že mají permanentní přístup ke svým pracovním a vlastně spolehlivým datům, z nichž třeba potom nějaké vědecké publikace vznikají. Další výhodou tomu může být tedy jak pro toho vědce samotného, který ta data tvoří, tak i pro další tedy část té vědecké komunity, že lze vlastně ověřovat výsledky, které některý vědec vlastně předloží v publikaci, tak lze ověřovat na základě těch dat, která jsou zpřístupňovaná, zda těm výsledkům se nedá, nebo to se nedá dojít ještě třeba k jiným výsledkům, nebo použít jiné parametry a podobně, a nebo se dají vlastně replikovat ty výzkumy, což má určitě ve vědě veliký význam. Další význam to má i proto, že víme, že výzkum se často děje na základě nějakého projektu, nějakého grantu, což je nějaké omezené období. Když toto období skončí, vědec se musí tedy vrhnout do nějakého třeba dalšího grantu nebo do dalšího výzkumného projektu. A ta výzkumná data, pokud jsou dobře spravovaná, dobře uchovaná, je k ním třeba vytvořen i management plánu dat, tak jsou vlastně dohledatelná a přežijí ten jednotlivý projekt. A zase to má velký význam i pro toho vědce samotného, i pro tady vědeckou komunitu. A má to i význam v tom, že ten vědec se tím nemusí jaksi zabývat, kde má ta původní data a hledat je a podobně, protože prostě ta data jsou dobře uložená a dobře přístupná. A jak už jsem řekla, ta dobře spravovaná data mohou být použita dál, mohou být použita tím stejným vědcem nebo vědeckou komunitou někým dalším, mohou ta data být, nebo ten výzkum může být nějakým způsobem replikován, doplňován, může se na něm dobře stavět. To je určitě velké plus toho, že se zabýváme správou výzkumných dat, která samozřejmě na druhou stranu není vůbec jak nějakým jednoduchým procesem, ale znamená to jisté kompetence, které ten vědec k tomu musí získat, a o tom budu mluvit dál. Pro společnost. I pro společnost má smysl výzkumná data běžně ukládat nejenom tedy pro vědeckou komunitu, ale obecně pro společnost jako takovou, protože v současnosti určitě existují trendy ve společnosti, aby vše bylo přístupné, aby vlastně věci, které pochází z nějakých veřejných financí, aby k ním měl přístup v uvozovkách kdokoliv, ale tím se myslí hlavně ten, kdo to dokáže nějakým způsobem dál pozitivně vytěžit, kdo z toho může nějakým způsobem získat nějaké potřebné informace. A to do toho ranku jistě výzkumná data patří.
Čili v jistém dlouhodobějším dopadu to může mít i dobrou odezvu v té společnosti jako takové, nebo v široké společnosti. A tady se dostáváme trošičku do dalších témat, o kterých já dál mluvit tady nebudu, ale jsou to témata vlastně, která otvírá právě diskuze v Evropské unii. A protože Evropská unie hodně usiluje o jednotný digitální trh, o otevřený přístup, o jaksi maximální efektivní využití finančních prostředků, o to, aby to, co je vlastně placeno z nějakých společných prostředků, aby tedy bylo dál hodnoceno a zhodnocováno v té společnosti. A dostáváme se sem tedy do oblasti, které oni říkají, nebo které se říká v těch evropsko-unijních dokumentech Citizen Science, což je science trošičku v úvozovkách, ale je to tedy oblast, která se vlastně zabývá tím, jak lze pro společnost efektivně vytěžovat veškeré výzkumy, získaná data a podobně. Spadá sem i oblast takzvaných velkých dat, protože věda v některých disciplínách prostě jaksi vytváří opravdu veliká data, která se musí i nadále nějakým způsobem zpracovávat a pracovat se s nimi prostě. Když mluvíme o výzkumných datech a zejména o otevřeném přístupu k výzkumným datům, tak na prvním místě je potřeba mluvit o politikách Evropské unie v rámci programu Horizon 2020. Já to mám asi záměrně napsáno anglicky, někdy se píše horizont vlastně v češtině jako s tím T. Já píši tedy ten anglický název a doufám, že to nevadí. Pro tady ten program Evropské unie Horizon 2020, což je tedy asi, jak všichni víte, program pro podporu výzkumu, tak pro něj je tedy zásadní portál, který nese název Open Air. Tady jenom odbočím, pokud byste chtěli se na cokoliv podívat, vlastně můžete si z té obrazovky všichni teď sami odkliknout ten odkaz a dívat se vlastně na ty stránky. Těch odkazů tam budu mít během přednášky mnoho, takže jako klidně používejte a podívejte se do toho, protože to je stejně nejlepší trénink. A dokážete si v tom určitě dohledat další pro vás relevantní věci a zajímavé informace. Ten open air je tedy prostor, ve kterém se nějakým způsobem zpřístupňují data o výzkumu Evropské unie a který tedy zpřístupňuje veškeré i dokumenty, které jsou potřeba k tomu, když někdo si podává projekt v rámci evropsko-unijních vědeckých programů. Jsou tam veškeré podklady k tomu, jakým způsobem pracovat s těmi projekty a právě jsou tam poměrně důležité a detailní informace i k tomu, jak pracovat s výzkumnými daty. V tomto smyslu zatím s výzkumnými daty, které vznikají na základě evropsko-unijních grantů, čili evropsko-unijní podpory. Ještě řeknu, kdybyste čemukoliv nerozuměli, opravdu kdykoliv se ptejte nebo pište do chatu. Tak, my tomu říkáme datové politiky. Každá ta grantová agentura, která může poskytovat granty, může mít nějakou datovou politiku a samozřejmě i Evropská unie v rámci Horizon 2020 má svoji datovou politiku, kterou najdete tady právě na těchto různých, pod těmi webovými odkazy. Jsou to různé typy dokumentů, které vlastně souvisí s tím podáváním projektů a zmiňují se o výzkumných datech. V rámci toho druhého odkazu najdete zkratku ORDP nebo ORDP, jak chcete, Open Research Data Pilot. Je to vlastně takový trend, program, který v roce 2017 Evropská unie v rámci svých politik rozšířila na všechny tematické okruhy ve vědě a řekla, že je potřeba, aby všechny ve všech tematických okruzích, ve kterých vznikají nějaké publikace vědecké, tak aby k ním byly k dispozici i výzkumná data. Předtím vlastně se to týkalo jenom některých vybraných disciplín, dnes už je to tedy, se to týká všech disciplín, které tedy mohou žádat o podporu pro výzkum v rámci EU. Ale je nutno říct hned na začátek, sice my řekneme, že všechna výzkumná data se musí otvírat a musí být zpřístupněna v tom režimu Open Access, ale samozřejmě jsou tam definovány výjimky a ty výjimky se týkají vždycky všeho toho, co by mohlo někoho nebo něco ohrozit. To znamená, jsou tam výjimky v případě ochrany osobních dat, samozřejmě jsou tam respektována pravidla, která se týkají lékařské etiky,
nebo nějakých dalších etických principů ve výzkumu, protože mnoho disciplín má prostě nastaveny své etické kodexy, takže tam jistým způsobem se na toto samozřejmě přihlíží se i na bezpečnost jako takovou, pokud se výzkum týká čehokoliv, co se může dotýkat bezpečnosti států, lidí, tak samozřejmě v rámci těch výzkumných dat se dovoluje nezpřístupňovat to, co by mohlo tu bezpečnost ohrozit. A pak jsou tam ještě vyjmenovány tady další momenty. Ale v těch všech ostatních případech je dobré, pokud tedy máte projekt nebo přemýšlíte o projektu z grantu Evropské unie, tak je dobré přemýšlet o tom, jak ta data zpřístupňovat. A opravdu, o co se jedná, si řekneme hned dál. ORDP, ten pilot otevřených výzkumných dat, mluví o tom, že otevřený přístup digitální výzkumný datům, jsem převzala z těch dokumentů, jsou opatření, která umožní koncovým uživatelům přístup k datům, jejich vytěžování, používání, reprodukci a šíření prostřednictvím úložiště výzkumných dat bez jakýchkoliv poplatků. Tak to je jedna taková zásadní teze. A výzkumná data jsou pro tyto účely data v digitální podobě, zejména fakta nebo čísla, sbíraná za účelem prozkoumání, argumentace, diskuze nebo výpočet, zahrnují statistiky, výsledky experimentů, měření, pozorování vyplývající z práce v terénu, výsledky průzkumu, záznamy rozhovorů a obrázky. Už tady vlastně v té definici je zřejmé, že je velmi vlastně obtížné vyjmenovat, co jsou to výzkumná data. Co to vlastně všechno obsahuje, nebo jaké typy dat vlastně by to všechno mohly být. Pro účely těchto evropskounijních projektů těmi výzkumnými daty myslíme data v digitální podobě, protože, jak za chvilku uvidíme, samozřejmě ve výzkumu mohou vznikat i data jako v nedigitální podobě, nebo ta serová data mohou mít původně v nedigitální podobě. Takže to, co se zde sbírá, tak jsou tady výzkumná data v digitální podobě, jsou výsledkem nějakého výzkumu a zase typy a metody výzkumu jsou tak rozmanité, že mnohdy obtížné vyjmenovat všechny typy. A tak se tady tyto dokumenty snaží nějakým způsobem toto nějak zhromáždit a nějakým způsobem zjednodušit a vysvětlit, co se tím všechno tedy myslí. Tak. Ten pilot se tedy vztahuje na dva typy digitálních výzkumných dat. Jsou to tady data, která jsme sesbírali pro nějaký vědecký výsledek, nebo lépe řečeno, na základě těch dat jsme vytvořili nějaké vědecké publikace. A ta data, která se sbírají, jsou tedy data, která jsou potřebná k tomu, k ověření, zda tedy výsledky předložené ve vědeckých publikacích, případně souvisejících metadatech, jsou tedy validní. Pak to mohou být i další data a související metadata, pokud si to samotní příjemci v plánu managementu dat určili. Tady trošičku odbočím, trochu šířeji, ono opravdu mnohdy máte projekt, ve kterém tedy samozřejmě typicky vědecký, to znamená, sbíráte ta data, pak vytváříte nějaké publikace na základě toho, v tom základním výzkumu se to tak často dělá. Ale mohou vznikat i další typy dat, které třeba, teď budu trošičku si jakoby v úvozovkách vymýšlet, i když sama s tím osobní zkušenost mám, mohou to být data, která se týkají třeba toho, že o tom přednášíte o té dané problematice a vytváříte si z toho k tomu ještě nějaké podklady pro ty přednášky, takže jsou to taková data, která nejsou úplně typicky výzkumná, ale mohou to být další typy dat. A pokud byste si v tom managementu jaksi určili, že budete sbírat i tato data, protože je to pro ten projekt a pro nějakého jako jeho další udržitelnost zásadní, tak můžete to, jenom odbočuju, proč je to tady takto napsáno. Ale úplně ty zásadní jsou ta data potřebná k ověření výsledků předložených ve vědeckých publikacích a souvisejících metadatech. Slovo metadata jsem zde zmínila. Myslí se tím jakákoliv data, která popisují ta původní data, čili vesměs jsou to ty běžné, jak my chápeme, bibliografické údaje, čili jsou to data týkající se autorů, tvůrců těch dat, kdo je sesbíral, mohou to být data nebo údaje týkající se třeba nějakých názvových informací k těm datům, mohou to být informace o kontextu toho výzkumu, anebo další nějaké technické informace k tomu potřebné, třeba k nějakým typům dat, jakým způsobem jsou ta data třeba čitelná,
na jakých softwarech je lze spustit a podobně. Tam může být opravdu spousta různých typů metadat k těm datům. Co je v tom ORDP ještě zmíněno, a myslím si, že to je také velmi jako zásadní informace a, nebo zásadní věc, je to, že vlastně ten vědec, pokud tedy přistoupí na to, že ta data nějakým způsobem zpracovává, chce je i třeba zpřístupňovat nebo nějak popisovat, aby byla uchována a tak podobně, potřebuje k tomu nějaký repozitář. A repozitář to je vlastně úložiště, archiv. A repozitářem výzkumných dat se tedy myslí online archiv výzkumných dat a může být oborový, institucionální, centralizovaný, může jich být více typů, tohle jsou poměrně nejčastější. Čili chápeme to jakýsi online, ale archiv digitálních výzkumných dat. Doposud mluvím tak nějak pro vás relativně dobře, rychle, srozumitelně, je všechno v pořádku. Výborně, děkuju, perfektní. Když jsme u těch datových politik, podíváme se na to, jak jsou na tom v uvozovkách jinde. Nejsou to jenom datové politiky Evropské unie, i třeba ve Spojených státech existují datové politiky. National Science Foundation také vydala svoje datové politiky, protože i mimo Evropskou unii existují trendy otvírat výzkumná data veřejnosti, zpřístupňovat je. Naopak si myslím, že mnohdy v tom i ty Spojené státy často začaly dřív nebo minimálně stejně rychle jako Evropská unie. Takže i tam existují datové politiky. Tady jsem vybrala, je to příklad té National Science Foundation, kde máte zase nějaký odkaz na tu politiku. A ti třeba říkají, že povinnost připravit plán zveřejnění dat platí pro kvantitativní, kvalitativní data, experimentální výzkum a matematické a počítačové modely. A je zde přesně teda, nebo já jsem to jenom vybrala, řečeno, jak ta data, jaká by měla asi být, čili kvantitativní už nějaká vyčištěná data, nějakým způsobem zdokumentovaná. Kvalitativní, tam je to vždycky problém a můžeme o tom vést diskuzi, je tedy na zveřejnění na zvážení tvůrce, musí být tedy potom rozhodnuta nějaká vhodná forma toho zveřejnění, aby to nebylo tedy zbytečně nějaké nákladné, pokud by to nemělo ten smysl. U experimentálního výzkumu se předpokládají upravená data z experimentů, včetně detailního popisu experimentu, protože to je samozřejmě zásadní, ta data vznikají v nějakém kontextu a nějakými metodami a vznikají tedy v rámci nějakého experimentu, který nějak probíhá, čili ta data bez toho kontextu nemusí vůbec dávat žádný smysl. Takže i to patří do nějakého metadatového balíku, například popis toho experimentu. U té matematiky počítačových modelů někdy stačí, třeba pro tady tu National Science Foundation, že vlastně je to zpřístupněno až v těch publikacích a někdy tedy musí být dodána nějaká dodatečná dokumentace. Pak máme i periodika, která vlastně mají nějakou svou datovou politiku. Pokud publikujete pro nějaká periodika, nemusí to být ani v rámci nějakého projektu nebo grantu, tedy, tak se můžete potkat s tím, že vlastně některá periodika už mají svoji datovou politiku a vyžadují tedy přístup toho tvůrce k tomu, čili například Journal of Applied Psychology zatím doporučuje zveřejnit data k článkům, ale není to vyžadováno, je to tedy časopis oblasti psychologie aplikované a Americká psychologická asociace nabízí vlastní repozitář. Takže tady je třeba tato politika. Kdežto The Quarterly Journal of Economics zveřejnění dat požaduje. A zase, pokud jsou tam výjimky, je tam určitě možné něco jaksi nezveřejňovat, ale obecně zveřejnění dat je požadováno. American Sociological Review zveřejnění dat je vyžadováno po ukončení projektu nebo zveřejnění hlavních publikačních výstupů. Výjimky jsou důvodnitelné smluvními ujednáními nebo možným ohrožením účastníků výzkumu. To možné ohrožení účastníků výzkumu je tady vždycky a to samozřejmě respektují a nějakým způsobem zohledňují politiky leckterých tedy grantových agentur. Takže to je příklad třeba datové politiky časopisů bez ohledu na Evropskou unijní granty. Co jsou to ta data? No, je vlastně obtížné, jak už jsme si řekli, všechno to nějakým způsobem vydefinovat. Mnoho autorů k tomu nebo k té typologii přistupuje z různých pohledů.
Kristin Borgman třeba říká, to jsou tady, tady ta oranžová, to jsou ty oranžové obdélníčky. Tady tak ta říká, že data lze rozdělit na experimentální, komputační, observační a záznamy. Opravdu, když bychom se nad tím zamysleli, tak možná opravdu lze říct, že ze všech vědních oborů bychom se nějakým způsobem do těchto typů dokázali vejít. Co je vlastně obtížné, asi nejvíc je říct, co jsou výzkumná data v humanitních oborech, jestli něco takového existuje a pro právě humanitní obory existuje něco, čemu se říká záznamy. V češtině to možná nezní úplně jako pochopitelně, ale jsou to různé typy dokumentace, třeba když bychom dělali nějaký výzkum třeba textů nebo i třeba historický výzkum z archiválií, tak vytváříme si k tomu nějaké podklady, nějaké záznamy, protože jinak pracujeme s nějakými třeba originálními prameny, které nejsou v digitální podobě. A podobně, tam to je ta velká škála věcí, co by to všechno mohlo být. Máme i normu ISO 14751, která řekne, že data jsou opakovaně interpretovatelná, vyjádření informací ve formalizované podobě. Můžete si přečíst tam žlutém obdélníčku celou tu definici. Data můžeme definovat i z hlediska potom formátu, čili že jsou textová, obrazová, numerická, že jsou to data softwarového charakteru, audiovizuální, zvuková, obrazová, jsem říkala, a podobně. Máme taky i nějakou stručnou definici, že výzkumná data jsou zaznamenaná, faktická informace uchovávaná a akceptovaná vědeckou komunitou pro potřeby validování výsledků výzkumu. Ještě pořád se vlastně nemluví o tom, že v jaké formě jsou digitální nebo nedigitální. A můžeme mít prostě data na digitální podobě a teď je otázka, co s nimi dělat. Jestli z nich třeba pořizovat obrazové záznamy a ty uchovávat, nebo nějaké textové záznamy ty uchovávat a podobně. To je vždycky na každém tom typu výzkumu a metody, asi jak si ten vědec to může, anebo jaký smysl má, jaký má smysl to udělat. Výzkumná data jsou tedy všechno předtím, než začneme vlastně třeba psát nějakou publikaci, nebo jsou to data i tak, než začneme něco interpretovat. Čili je to vlastně něco před začátkem argumentace. Když se dostaneme dál, abychom mluvili i potom v těch dalších fázích i o tom managementu dat, tak u těch výzkumných dat vlastně platí jistý životní cyklus, který můžeme sledovat i u vědeckých publikací, anebo obecně u publikací. Čili předpokládáme, že data jsou vytvořena nebo získána, to je nějaká první fáze, pak jsou zpracována, mohou být analyzována nebo bývají analyzována, lze tedy potom jaksi dospět k nějakému dlouhodobému uchování těch dat, zpřístupňování či dalšímu využití. Já teď budu postupně procházet tento životní cyklus, právě protože všechno to nějakým způsobem spolu souvisí a má to potom vliv i na ten plán managementu dat. Takže je potřeba se tedy u každého toho bodu zastavit a říct si, co tam vlastně připadá v úvahu při tomto životním cyklu dat. Možná jdu příliš rychle, nevím, případně mě zabrzděte. Stále se budu držet toho, té perspektivy, že jsou to tedy výzkumná data, která plánujeme nějakým způsobem zpřístupňovat, anebo předpokládáme, že je zpřístupňujeme, bychom je chtěli uchovávat a potřebujeme tedy nalézt nějakou optimální možnost a potřebujeme si uvědomit v rámci celého toho životního cyklu dat jistá omezení, nechci říct až ohrožení, ale omezení, která mohou nastat a je dobré vlastně toto všechno vzít v potaz. Eliška Pavlásková, tam jsem zmínila tu citaci, také píše ve své disertaci o tom, že lze ta data rozdělit nejenom tak, jak jsem o tom mluvila před chvilkou, obrazová, textová a podobně, numerická, observační a podobně, ale lze také o nich uvažovat jako o surových, odvozených a výsledných datech. A tohle je velká věc, která myslím, že toho vědce vždycky musí jaksi napadnout,
které typy dat vlastně my máme potom zpřístupňovat, uchovávat a podobně, protože když se děje výzkum, ať už je to třeba v biologii výzkum, pozorování nějakých živočichů nebo sledování něčeho takového, anebo je to výzkum fyzikální, kdy sbíráme nějaká třeba meteorologická data z nějakého měření, nějaké stroje nám vlastně v úvozovkách chrlí, nějaká velká data, která se týkají téhle problematiky třeba, nebo nějakého měření, jakékoliv měřící přístroje, které chrlí nějaká surová data. Nebo pokud si vezmeme třeba i ten výzkum třeba v oblasti humanitních oborů, pokud bychom se zamysleli nad Digital Humanities, kdy ti vědci třeba sledují nějaké obrovské množství textů třeba vzniklých ve středověku a podobně. Tak to jsou nějaká surová data, která jsou vesměs opravdu velká, to jsou ta big data, která jsou ale sama o sobě vlastně jako nespracovaná a vlastně nic neříkající. My z nich dokážeme vytvořit potom nějaká odvozená data, protože si vesměs v každém tom oboru nějakým způsobem snažíme ta data seskupit, nějakým způsobem se třídit, abychom je mohli interpretovat. A to je vlastně ta zásadní věc, aby z nich vznikla nějaká výsledná data, která na nichž potom tedy sestavíme tu publikaci. A i když to je řečeno spíše vždycky jenom takovým způsobem nejasným nebo trošku zamlženým, aspoň to je můj názor, možná jste se setkali už s nějakými přesnějšími definicemi, tak myslím si, že v rámci toho zpřístupňování jde opravdu o ta odvozená až výsledná data, spíše než o ta nějaká těžce surová data, která jsou mnohdy vlastně jako i běžně vlastně nepoužitelná. Mohou být obory, nebo můžete mít typ výzkumu, kde vůbec žádná takováhle jaksi polemika nevzniká, ale pak se právě může stát, že pracujete s daty, které u nich vlastně dochází opravdu k nějaké transformaci. A teď je otázka, co je vlastně zpřístupnitelné a v jaké fázi a co je vlastně replikovatelné potom. Takže toto je ještě další aspekt toho třídění dat a jak vlastně o tom můžeme uvažovat. Když jsem se zmínila o tom, že vlastně ten odborník nebo ten vědec, který pracuje s těmi daty, tak musí mít tedy jaksi nějakou škálu kompetencí a dovedností, jak s těmi daty pracovat vlastně v celém tom životním cyklu, tak my mluvíme o této oblasti jako takzvané datové gramotnosti. Někdy jste uvidí data literacy, někdy data information literacy, jsou různé přístupy k tomuto termínu. Je to jenom odbočka v té přednášce. Obecně, ale u té datové gramotnosti se dočtete i dříve u různých autorů. Ono vlastně prvotně se o tom začalo mluvit u sociologů, protože vlastně v rámci těch sociologických výzkumů se jaksi na prvním místě zjistilo, že je opravdu zásadní, jak ten vědec pracuje s daty, jak pracuje se statistikou, jakou má gramotnost vzhledem k tomu k té práci s daty. Z toho potom vlastně vyplývá i kvalita toho, té interpretace a výzkumu a všeho. Takže datová gramotnost je něco, o čem se vlastně v rámci tohoto balíku OpenAccess se s výzkumní dat mluví, protože my vlastně potřebujeme, aby vědci byli datově gramotní. My potřebujeme, vlastně ten vědec věděl a nebylo by to pro něj obtížné, co s těmi daty dělat a právě, aby si byl vědom toho životního cyklu. Když se podíváme na tu datovou gramotnost a kompetence, tak opravdu je toho hodně a projdeme si to postupně. A není to vůbec jednoduché. Dokážu si představit, že v některých vědních oborech to může být velmi, velmi náročná věc. Je tady nějaký producent dat, což může být ten tvůrce, ale nemusí. Z toho vzniká tedy potom nějaké vytváření dat, kde víme, že zásadní je opravdu nějaká kompetence k těm výzkumným metodám, což by ten vědec měl mít, ale v případě třeba doktorandů může docházet ještě k různým nesrovnalostem, takže vůbec vybrat si správnou tu výzkumnou metodu, všichni víme, že nemusí být úplně jako jednoduché. A z toho tady potom ale vyplývá to, jaká data budeme tvořit.
Na základě toho vytváření dat a také musíme mít nějaký management dat, také o tom ještě budu více mluvit než teď v té první půlhodině. A tam s tím souvisí spousta různých termínů, jako metadata, udržování vztahu mezi datovými soubory, verzování, dokumentace, typy dat, datové formáty, dlouhodobé uchovávání dat, dokonce management rizik. Když vytváří metadata, tak už asi zřejmě předpokládáme, nebo vědec, když vytváří ta data, tak zřejmě předpokládá, jakým účelům ta data mohou být použita. Může si to dokázat představit, někdy třeba ani ne, ale na to, jakým způsobem budou ta data dále použita a využita, tak samozřejmě to záleží na tom, jakým způsobem ten vědec ta data vlastně prezentuje. Jak je zanalyzuje, jak je vizualizuje, jak je dokáže tedy prezentovat a se všemi těmi dalšími aspekty. Patří sem sdílení dat. Také o tom ještě více budeme mluvit. Je to oblast velmi citlivá, je to vlastně ta oblast toho open access. A je pravda, že v mnoha případech nás to, jako, nebo toho vědce to může různým způsobem limitovat, brzdit a může být jaksi k tomu jaksi nedůvěřivý a hodně o tom bude mluvit, a když k tomu budete mít otázky, můžeme o tom povídat. Tak, patří sem i určitě nějaká další zpětná vazba, kritické hodnocení dat, jejich zdrojů a zase nějaké další využití. A my i předpokládáme, že ten uživatel těch dat, což je vesměs vědec, i když, jak jsem mluvila na začátku, je tady nějaká tendence více to prosazovat i do té obecně širší veřejnosti. Takže zase také je schopen nějakým způsobem posoudit kvalitu těch dat a jejich tedy možné použití, jejich možné vytěžení takzvané. Tak, ještě jednou opakuju životní cyklus dat a začneme tvorbou, případně získáváním dat. Tak. Obecně lze to, jak si zobecnit to lze ten model tak, že vědec buď sbírá data, tvoří je, anebo je někde získává, nebo si je může i hledat. A ta znalost zdrojů dat může být velmi zásadní kompetencí pro vědce, protože se může zjistit, že pracuje třeba na výzkumu, který už někdo dělal, který už někdo nebo z části dělal, nebo já ho můžu nějakým způsobem replikovat. A tady k tomu máme právě ty datové repozitáře. No, existuje mnoho různých datových repozitářů. Jedním z asi nejspolehlivějších registrů datových repozitářů je RED3Data nebo RED3Data, jak chcete to číst. A já vám teď poprosím, abyste nejenom neposlouchali, co tady povídám, zkuste zjistit, kolik repozitářů je tady v tomhle registru evidováno z České republiky. Zkuste to teď hned, klidně si klikněte tady na to RED3Data.org. Mělo by to jít, mělo by to fungovat, já to radši zkusím. A mně to funguje. A zkuste si nějakým způsobem dohledat, co je tam z České republiky. Výborně, je jich přesně 9, tedy v tomto registru, nebo takto je to spočítáno. Výborně, někdo správně, nebo ne správně, ale odpověděl i v tom skrytém chatu. Jasně, můžete odpovídat i ve skrytém chatu, nevím, jestli jste na to přišli. Pokud nechcete, aby to ostatní viděli, pokud to nevadí, tak klidně odpovídejte takhle veřejně. Výborně. A vidíte tam nějaký repozitář přímo na Univerzitě Karlově? Myslíte, tam něco je z Karlovky? Ano,
Jasně, jsou tam nějaké. Počkám ještě, jak dopíšete. Jo, výborný. Ano, já tam vidím právě taky mapovou sbírku Karlovy univerzity a vím, že Karlova univerzita spolupracuje na Lindat Clarinu, takže určitě a Českém národním korpusu, takže to jsou další takové třeba i společné projekty. Upozorňuji, tady hned vidíte Český sociálně vědní datový archiv, výborný zdroj v rámci České republiky, který tedy hlavně sídlí teda na Akademii věd, ale také na něm spolupracuje spousta odborníků z celé republiky. Zajímavé je, když se podíváte na seznam těch repozitářů, tak vždycky, když tak teď to tady překlapnu, abyste věděli, o čem tady mluvím. Tady vám to můžu ukázat. Vlastně vidíte tady vpravo takové ikonky, pokud se díváte na obrazovku teď sami jakkoliv, kde vlastně se říká, co který archiv má, jak si zavedenou, nezavedenou. Lindat Clarin má nejvíc těch ikonek barevných, čili poskytuje informace o svých službách, je otevřený ke svým datům, nebo je to otevřený repozitář. Licence samozřejmě jsou dány nějakou repozitářovou politikou, používají persistentní identifikátor, velmi zásadní věc, za chvilečku také bude o tom řeč. Nějakým způsobem repozitář podporuje standardy a má svoji tedy politiku. Takže to je dobré si všimnout také vpravo takových barevných ikonek, některé jsou černobílé, to znamená, že to ten repozitář nemá nebo to neuvedl do toho registru. A něco je barevně, čili je jasné, že to ten repozitář má. Tak. OpenAI. To je meta vyhledávač. Vznikl právě pro potřeby vyhledávání dat a publikací a všeho možného, co vzniká v rámci evropskou unijních projektů, v rámci zejména tady Horizon 2020. A je to tady meta vyhledávač, není to sám o sobě zatím repozitář. A zkuste si vyhledat přes OpenAI cokoliv z Univerzity Karlovy. Tak. Pokud jste se už do toho dostali nějakým způsobem, teď to budu jako odhadovat, tak pokud jste si vyhledali něco z Karlovy univerzity, tak já se teď tam překlapnu také, abych vám to ukázala, co vidím já, abyste tušili, o čem mluvím. Takže teď jsem tam v tom svém výsledku, jak jsem ho zadala já. Tady jsem vlastně v rámci toho vyhledávacího okna dala Charles University do uvozovek. Všechno to tady probíhá v angličtině, takže jsem dala i tedy název Univerzity Karlovy v angličtině. Můžete zkusit to zadat Univerzita Karlova klidně česky, jestli to tam nějaké výsledky dá a jak, kolik jich bude. A tady vlevo máme nějaký klastr, který nám rovnou rozdělil typy těch výsledků na publikace, výzkumná data, software, další výsledky, projekty. Případně tady máme i nějaké poskytovatele obsahu a organizace. Takže se můžeme podívat, publications, těch je nejvíc. Je jasné, že vlastně ten trend zveřejňovat publikace vědecké v tom open access režimu, ten je tu už dlouhodobě, takže vždycky těch publikací si ve všech těch repozitářích dohledáte samozřejmě úplně nejvíc a budou u různého charakteru. Máme tady ale i výzkumná data už. Čili vidíme, že se zpřístupňují výzkumná data
vidíte, že publisher je Zanodo, to znamená, že je to, jak jsem řekla, je to meta vyhledávač, takže on vlastně vyhledává nad různými repozitáři. A takže tady vidíme, že něco, odkud se nám vlastně natahala ta data původně, a to jsou vyloženě tedy data. Datasety. Pak tu máme software, což je taky určitě, je to vlastně z pohledu typologického, jsou to vlastně data výzkumná, nebo on je to i výsledek, ono záleží na tom, jak se to vezme. A to research products mohou být publikace v případě, že třeba autor neuvedl přesně tu typologii, nebo to mohou být různé přednášky, mohou to být různé prezentace a podobně. Máme tady projekty, máme tady nějaké i poskytovatele přihlášené a organizace, které jsou takto nějakým způsobem ne úplně autoritně, tady řekněme, ale jsou definovány a Charles University je tam zmíněno. Tak. Znáte tady tyhle zdroje? Líbí se vám? No, přijde vám to užitečné, zajímavé? No. Fajn, super. Další, já musím zmínit Český sociálně vědní datový archiv, je fakt takový příklad velmi zdařilého oborového archivu v Čechách. Zpřístupňuje data kvantitativní, ale i kvalitativní. Zase se klidně do něj klikněte a podívejte se do něj, zvlášť pokud třeba by to bylo pro vás první návštěva sociálně vědního datového archivu. Proto, abyste měli zpřístupněná veškerá data, tak se někdy musíte pro něco autentifikovat, čili se domluvit s tím sociálně vědním datovým archivem, jestli vás do toho pustí. Takže tam někdy se může to nepovést. Když se do něj podíváme, tak já už jsem si to tady rozhodila, tak vlastně máte tady dva takové bloky, ČSDA a MEDART. MEDART zpřístupňuje kvalitativní výzkum, takže ten je vůbec velmi citlivé zveřejňovat, čili tady najdete hlavně metadata k tomu výzkumu a nějaký jeho popis, metodologii a podobně. V tom té kvantitativní části se můžete dostat do i dalších poměrně hlubších dat. Tak tady potom máte i třeba, když bych se autentifikovala, tak bych tady měla i potom nějaké další nástroje, jak s tím pracovat a některá data se potom mohou i zpřístupňovat, ale to je vždycky na nějaké dohodě. Takže a vždycky záleží na tom typu dat, které jsou zveřejnitelné, které ne. Tak, další strašně důležitý zdroj Zenodo. Zenodo z mého pohledu je jeden z nejpoužívanějších datových repozitářů pro české vědce. Je to můj pohled, nedělala jsem si žádnou statistiku, ale on je vlastně velmi jednoduchého používat. Je to partner OpenAIRu, což je samo sobě poměrně důležitá devíza. A je to tedy datový repozitář, který vyvinul CERN. Takže klidně se zase podívejte do Zenoda a podívejte se na to, kolik najdete tam třeba publikací z Univerzity Karlovy nebo z nějaké jiné instituce, která vás zajímá, nebo z České republiky a tak dále. Takže šup do Zenoda.
Stíháte, nejsem moc rychlá na vás, stíháte tam vstupovat? Tak, zase jestli zkusíte třeba tu Karlovku nebo cokoliv, já jsem si zkusila Karlovku a našlo mi to tady, teď se vám tam zase překlapnu, snad to ne, vás moc neruší, jak se tak jako překlapávám sem a tam. Tak, mně to našlo asi 659 výsledků, které jsou open access, 28, které jsou uzavřený, jeden výsledek, který je v tuto chvíli v embargu. Je tady vidět klastr i podle typu souboru, který ta publikace, nebo jak bychom to nazvali, má, protože mluvím o publikacích záměrně, ono tady publikace jsou, ale jsou tady právě i ty datasety, softwary, postry, prezentace. Je tady, ta typologie je tady bohatší, než jsme třeba viděli v tom OpenAIru. A když si třeba zaškrtnu nějaký typ, tak si to vlastně vyfiltruju tím automaticky. Když si dám, tak vlastně zjistím, který je z nich embargován. Když si tam dám dataset, žádný dataset není teď embargován, ale tady mám nějaké datasety, které jsou asi. Když dám uzavřené, uzavřený access je tady a otevřený je tady. Tak. Takže to jsou datasety, ale vidíte, že tady jsou i další typy publikací, postry, prezentace, videa. Máme tady nějaká klíčová slova, která spíše tedy respektují nějaký věcný obsah těch publikací nebo těch dat, abych byla ještě víc obecná. A typy souborů. Tady vidíme, že v tom Zenodu jsou opravdu různé typy dat, jako jsou to datové sety, čili můžeme říct, že to jsou ta výzkumná data, a jsou to ale i třeba postry nebo prezentace. A to je vlastně to, o čem jsem mluvila na začátku, že když je to užitečné, a mnohdy to opravdu užitečné je, tak pokud máte nějaký projekt, ve kterém třeba zpřístupňujete ta výzkumná data, ale v rámci toho projektu děláte i další, třeba i v uvozovkách osvětovou práci nějakou, nebo třeba máte i veřejné přednášky, tak podobně, tak je vlastně má smysl nad tím uvažovat a vlastně si to zahrnout do těch typů dat a někam si to ukládat, tímto způsobem to vlastně uchovávat, jakožto také vytvořený jistý typ dat pro ten projekt. A není to nic proti ničemu. Vím, že třeba v rámci nějakých programů Evropské unie a mohou se týkat vlastně vědy, mohou být třeba i může být třeba organizování letních škol nebo nějakých doktorandských seminářů a podobně. A tam třeba se právě takovéto typy publikací, jako jsou prezentace nebo nějaké zvukové nahrávky nebo nějaká videa třeba tvoří a třeba má smysl je také uchovávat. Proto je i v tom Zenodu často najdeme. Dryad nebo Dryad, jak to čteme, je americký datový repozitář takového, řekněme, stejného rozsahu jako Zenodo. Takže klidně můžeme kouknout do Dryadu. Vyhledejte si tam, to asi nechám úplně na vás, co vás třeba napadá, protože jsou to opravdu spíše repozitář, který se zaměřuje vlastně na vědce z těch Spojených států nebo tedy americké, takže tam může být mnohdy spíše tahle ta oblast pokrytá, co se týče výzkumu a témat. Ale je to také jako velmi dobrý repozitář. Co jsem ještě neřekla k tomu Zenodu? Jeho používání vlastně poměrně snadné. Když vlastně se vědec rozhodne, že do Zenoda bude vkládat svoje data, tak musí tedy na vstupu do toho repozitáře vkládat nějaké základní údaje, co se týče tedy toho popisu, čili svoje jméno, název, instituci a podobně. A je tam právě možné vkládat i to, zda ta data jsou otevřená, nebo zda chci, aby byla embargovaná třeba na nějakou dobu roku nebo dvou, anebo tam můžu říct, že jsou prostě jaksi na pořád zavřená, ale můžu si použít ten prostor, jakožto
ten prostor toho uložení a uchování těch dat. A samozřejmě kdykoliv lze změnit status těch dat. Můžu říct, že už třeba embargo, můžu si to tam buď zadat automaticky, že zadám nějakou dobu embarga a potom to Zenodo odstraní, anebo se mohu rozhodnout sama, že to embargo časem odstraním. Takže i v tomto smyslu jsou ty repozitáře poměrně jaksi dobře udělané a jejich používání neznamená, že vlastně všechno, co tam dáte, musí být automaticky open access, tak to není. Předpokládá se, že tam mohou být i data, která prostě mají nějakou restrikci nebo minimálně na nějakou dobu mají být jaksi nepřístupná. Tak. Pořád jsme v té fázi získávání dat. I tyhle zdroje jsou jednak dobré pro ten management dat, ale jsou dobré i pro nějakou rešerši toho, co vlastně existuje. Existují i takzvané datové časopisy. To jsou časopisy, které se vlastně zaměřují na to, že zpřístupňují informace o datových setech. Že nějaký datový set existuje a nějaký popis toho datového setu, kde ten datový set a podobně je. Můžete se podívat, je to třeba Open Data Journal nebo GigaScience od Academic, Oxford University Press, já kliknu na ten GigaScience. Jsou to přímo periodika, která jsou svou povahou zaměřená na datové sety. Čili pokud byste dělali výzkum v nějakém oboru, tak je dobré si jednak rešeršovat ty datové repozitáře, jestli už k tomu nebylo něco někde zpřístupněno, anebo si třeba i rešeršovat nějaký svůj oborový, pokud existuje, nebo nějaký multioborový datový časopis. GigaScience je spíše toho multioborového charakteru. Já se překlapnu jenom, abyste věděli, o čem mluvím. Tak je to tedy otevřený časopis s otevřenými daty, je tam otevřené peer review a týká se tedy velkých dat, velkodatových výzkumů, dejme tomu z biomedicíny a z biologie. A tady v těchto časopisech prostě najdete i ta data vždycky k dispozici jsou, je to na to vlastně udělané. To je vlastně další taková oblast pro to, kam ta data, kam s těmi daty. Takže, a vy samozřejmě si můžete rozhodnout, že si data uložíte i třeba na více míst, pokud je to něčemu užitečné. Ale teď mi jde vlastně o to, v rámci toho životního cyklu, kde všude ten vědec vlastně může hledat, jestli nějaká data k jeho výzkumu už nejsou k dispozici, aby on je sám vlastně nemusel dělat, ale třeba je jenom zreplikoval nebo případně nějak doplnil a podobně. Tak. Když teda vytváříme data nebo je získáváme, musíme znát výzkumné metody, to víc ještě souzní potom s tou oblastí, pokud bychom nějaká data tahali z nějakých už připravených, nebo tady z repozitářů, nebo i z těch datových časopisů a podobně, pro nás je strašně zásadní, jak ta data vznikala a jaké výzkumné metody ten daný vědec použil. Pokud jste z vědecké komunity, víte, věřím, o čem mluvím, protože to je opravdu velmi, jako, to je úplně to nejprvotnější, jakou metodu používám a jakou mám výzkumnou otázku nebo jakou mám hypotézu a s čím do toho jdu, protože z toho potom vyplývá, jak ta data vypadají. A ten další vědec tohle musí znát a musí prostě chápat, co ten druhý dělal, aby to případně mohl nějakým způsobem rozumně zreplikovat. Jsou tady rozdíly a to je jasné. Ty různé vědní disciplíny mají naprosto rozdílné výzkumné metody, naprosto rozdílné způsoby práce, nebo naprosto, možná je příliš silné slovo, ale velmi, velmi rozdílné. A ta data samozřejmě vypadají potom jinak. U dat je snad ještě víc důležité než v publikacích nějakým způsobem zachytit okolnosti vzniku, čili celý ten kontext, v rámci kterého ta data získáváme. Tady jsem si jenom dovolila takový malý obrázek, říkal jsem si, že vám ho sem vložím, on je takový známý,
o tom, jakým způsobem pracovat, tedy s daty, je to model životního cyklu dat od Digital Curation Center, což je britské centrum, které vlastně jako jedno z prvních v Evropě, jak si vytváří standardy pro správu výzkumných dat. Ta metadata, která se potom těm výzkumným datům mají dodávat, mohou být různého charakteru. Ta nejčastější jsou tedy popisná, která zajišťují identifikaci a nalezení toho datového setu, čili opravdu název, jméno, instituce, obsah, případně věcný obsah, nějaký rozsah a tak dále, formáty a podobně. Pak to mohou být technická metadata, která se vlastně spíše, která se mohou generovat samozřejmě automatizovaně většinou z těch souborů dat, ale která jsou zásadní pro technickou infrastrukturu, která jsou zásadní pro informaci, jakým způsobem jsou ta data čitelná a podobně. Administrativní data, to jsou, tím myslíme, vesměs data, která slouží k tomu, nebo metadata, která slouží k tomu, že nám ukazují, jakým způsobem se s tím datovým souborem, třeba s tím datasetem pracovalo, zda docházelo k nějaké změně nebo k nějaké migraci dat, změně formátu, zda do ní i obsahově někdo nezasahoval a podobně. Máme tady metadata pro užívání, zcela zásadní copyrightová metadata, metadata, která vlastně říkají licence, když to zobecním, kdo má právo s těmi daty zacházet, kdo má právo se na ně dívat, kdo má právo je upravovat a podobně. A pak tady máme zásadní metadata, která mají jistým způsobem také říkat, jak dlouho ta data máme uchovávat, jakým způsobem. A zase jistým způsobem se kryjí s těmi technickými, protože pracují s formátem dat, s typem dat a podobně. Metadata pro výzkumná data, těch je spousta, nemusíte se tím nějak strašně zabývat, aby vás z toho nebolela hlava, protože vesměs ty repozitáře nějakým způsobem mají to předpřipravené a mají předpřipravené modely těch metadat. Jenom je dobré vědět, že se to samozřejmě liší i obor od oboru, protože jiná metadata, lehce jiná metadata bude používat, nebo ne lehce, ale jiná metadata bude používat někdo pro nějaký biologický výzkum a někdo pro nějaký digital humanities. Vždycky tam potřebují mít ještě nějaké další typy informací, které v jednom nebo druhém vědním oboru nedávají smysl. Takže máme oborové metadatové schémata, se kterými pracují ty oborové repozitáře. Ale pak tady máme i obecné struktury těch metadat, které jsou takové opravdu obecné v tom smyslu, že s nimi může pracovat jakýkoliv vědní obor. A jedním z těch příkladů je DataCite, což je metadatové schéma, které se používá pro OpenAIR, ale používá se i jaksi v jistém upraveném formě a má tam některé prvky OpenAIR změněno. A teď by mě zajímalo, zajímají vás metadata, anebo máme jít dál? Abych vás tím zbytečně... Tohle je spíš otázka toho, kdo potom spravuje ten repozitář, nebo kdo třeba i by výzkumníkovi radil, co dělat, jakým způsobem popisovat ten soubor. Má to jistou určitě smysl pro tu datovou gramotnost jako takovou, ale vím, že tohle je oblast spíše, řekněme, knihovnická, nebo spíše taková opravdu managementská, no, manažerská, ve smyslu administrátorů těch nějakých repozitářů. Takže mám se dívat do těch guidelineů, nebo můžu jít dál? Spíš možná je správná otázka. Můžu jít dál, nebo se mám tady nad tím zastavit? Dál, dobře. Perfektní. Tak. To managementu dat, obecně už jsem přišla z vytváření do managementu, všimli jste si, zapomněla jsem to zdůraznit. Tam je zásadní to, že když jako nějaká data existují, tak tady musím s nimi nějak pracovat a musím k ním vytvářet nějakou dokumentaci a musím si vymyslet, jak ta data budou existovat. A k tomu nám potom existuje ten plán, nebo k tomu nám slouží ten plán managementu dat, což je tedy další veliká oblast práce s těmi daty. Proč je to důležité? Ono asi si to dovedete představit, že pokud pracujete s nějakými datovými soubory, tak dochází k jejich proměňování, jejich aktualizaci. Takže je dobré třeba si
vymyslet nějaký způsob takzvaného verzování. To znamená, pracuji s nějakými soubory, vím, že je budu měnit, ale potřebuju si uchovat nějakou historii toho, co jsem dělala před rokem nebo před půl rokem. Takže si je dobré vymyslet systém verzování těch dat, aby se mohla kdykoliv vlastně vrátit k nějakému, nějaké fázi té práce a aby také docházelo k nějakému ukládání toho postupu. Dokumentace mnohdy nemusí být nějaká velmi široká, ale právě s tím se zajišťuje i popis toho kontextu, v jakém ta data vznikají. Znalost typu datových formátů je asi samozřejmě, vychází to samo ze sebe. A musíme si při tom managementu dat tedy rozhodnout, které ty typy dat budeme vybírat pro to dlouhodobé uchování a případné zpřístupnění. Takže zda všechno, co vzniká, anebo zda tedy budeme nějakým způsobem rozlišovat, co zpřístupníme a uchováme a co prostě není potřeba uchovávat. Management rizik je nějaká oblast, ve které si musíme definovat, zda existují nějaká rizika, která by mohla ohrozit existenci a životnost těch dat. A to může být opravdu úplně cokoliv, včetně toho právě, že pokud používáme nějaké formáty, které nejsou zcela běžné, otevřené pro ukládání dat, které potřebují nějaké konkrétní softwary pro spouštění, tak tady může být jisté riziko, že takový datový soubor třeba do 2 let bude nepřístupný. Jak si dělat plán managementu dat? Existuje tomu spousta v současnosti už pomůcek a návodů, opravdu poměrně hezkých a dobře zpracovaných. Jedním z nich je tedy Research Data Management Handbook, který má samotný OpenAI, kliknu si do něj. Já to tady si překlapnu, abyste viděli, o čem, na co poukazuju. Tak. Tento Research Data Management Plan na OpenAI je opravdu zaměřen na open data, čili na data, která se mají zpřístupňovat. A je hned tady, jakým způsobem tedy zpřístupňovat data. Proč vůbec s tím pracovat takto, jak to zpracovávat? Kdo je za to zodpovědný? Říct si v tom managementu dat, kdo je vlastně zodpovědný za to, kdo s těmi daty pracuje. Kdo může vlastně zasáhnout do životního cyklu těch dat. A vlastně si zkusit vydefinovat, pro koho všechno může to být nějakým způsobem relevantní. Tak, which data should be preserved? Čili, která z těch dat, která tvořím, nebo získávám, nebo odněkud těžím, nebo stahuju, nebo nevím, která z nich jsou ta, která mají být uchována a sdílena. První bod, to minimálně, co jsme si už říkali, jsou to data, která mají validovat výsledky vědeckých publikací. Čili mají validovat, mají být k dispozici pro validaci toho, co v těch vědeckých publikacích je napsáno. Pak by to měla být ta metadata, která nějakým způsobem popisují samotné ty datové sety. Máme tady právě k tomu ty metadatové standardy, které vlastně svým způsobem mohou být nápomocné v tom, že nám vyjmenují, které typy údajů to vlastně jsou, které se vlastně týkají toho metadatového schématu, ale jak jsem říkala, mnoho repozitářů má pomůcky pro vědce, jako ten vědec nemusí tyhle věci znát jako do detailu, ale je jaksi návodně nějakým způsobem veden k tomu, které údaje se vyplňují do nějakých formulářů. Strašně dobré je, když dáváme něco do repozitáře, v němž je nějaký persistentní identifikátor, protože to je významná identifikační, nebo to je významný identifikátor pro jeho vyhledání, ale i pro jeho citování. Jak citovat výzkumná data je věc sama o sobě, myslím, že se o ní zatím tolik nemluví, ale mělo by se, protože a čím dál tím víc to přijde na řadu, protože když už jsou vědci, kteří vystavují svoje data přímo, tak musí existovat způsob, jak ta data citovat. Dřív jsme se tím tolik nezabývali, protože se vystavovaly jenom ty publikace. Tady je ta dokumentace, co to všechno může být, nějaká kniha kódu, nějaký takový, dejme tomu, laboratorní
provozní deník, nebo jak bychom to nazvali, informovaný souhlasy. To je taky velká věc, jak pracovat s informovanými souhlasy, jak je dokumentovat. A jaké softwary vlastně jsou používány a podobně. Tady je, proč vlastně sdílet data, o tom ještě budeme hodně mluvit. Indikátory, tady je přesně řečeno, tady, co je to ten management dat, čili obsahuje popis dat, která jsou sbírána, standardy metodologie, etické principy intelektuální vlastnictví, plán pro sdílení a přístup a nějakou strategii pro dlouhodobé uchování. A tady si ještě můžete pak mrknout na nějaké webináře, k tomu nějaké pomůcky. Takže to je příklad toho, jak se s tím pracuje. Výborně, teď mi to nešlo přeskočit, tak jsem se trošku zalekla. Dobrý. Tak. Takže to je takový stručný návod, který má třeba OpenAI. Když jsem se dívala do dalších těch dokumentů, třeba Horizon 2020, tak třeba v tom ORDP, což je ten Open Research Data Pilot, je tady napsáno, že plán managementu dat, to je to PMD, musí podporovat životní cyklus zprávy pro všechna data, která budou zhromážděna, zpracována nebo vygenerována v daném projektu, což je samozřejmě zase obecný. Máme tím na mysli zejména ta výzkumná data validovatelná tedy pro nějaké publikace. Musí respektovat fair use, o tom ještě budu mluvit, metodologii, standardy, sdílení dat, proč je otevřený přístup, teda ten se předpokládá pro Horizon, ale je potřeba právě vysvětlovat, proč třeba sdílení dat není možné, jakým způsobem budou data spravována a uchována. Předpokládá se, že ten plán managementu dat je aktualizován v průběhu projektu, takže toho se nějak nebojte. Předpokládá se, že se věci zpřesňují, že nějakým způsobem ho lze aktualizovat. Máme i další návody, jak zpracovávat plán managementu dat. Já to přeskočím. Není to nic objevného. Spíše se dostanu až sem na tady tenhle slide, kde je takový odkaz na pomůcku, jak si takový plán managementu dat vytvořit online. Je to tedy nutné se autorizovat. Já nevím, jestli se do toho zrovna teď úplně dostanu. Ještě se překlapnu, abyste věděli, o čem mluvím. Teď chvilka. Jo. Já jsem si tam vytvořila takový prostě projekt, takový pracovní, který si kdykoliv můžete jakkoliv opravovat, můžete si těch projektů tam vytvořit spoustu, můžete si to zkusit. A to, co je na tom jako super, je, že vás to vlastně vede k tomu, co všechno v takovém datovém plánu by mělo být. Je tady nějaký název toho projektu, poskytovatel, číslo grantu, abstrakt, nějaké ID, pokud je přiděleno, a kdo je tedy ten primární výzkumník, jeho ORCID, mail, telefon a podobně. A pak už máme nějaký plán a jeho přehled, takže je to tedy podle šablony Digital Curator Center, to je právě to, jak jsem vám ukazovala ten obrázek, čili je to šablona tohoto centra. A tady máte vlastně všechny ty otázky, které by se v takovém plánu měly zohlednit, čili je to, jaká data sbíráme nebo tvoříme, jak budou ta data sbírána, tvořena, jejich dokumentace a metadata, etické a právní souvislosti, způsob uchování a zpřístupňování, sdílení a ty zodpovědnosti. Čili vidíte, že to je do jisté míry totéž, co má ten OpenAI. Tady si pak už můžete přímo ten plán psát, čili můžete přímo vkládat si různé informace k tomu a samozřejmě ve finále si ho lze jakkoliv stáhnout, ale lze ho taky s kýmkoliv sdílet. To znamená, když jste v nějakém vědeckém týmu,
můžete si to sdílet a můžete takový plán managementu dát tvořit v nějaké komunitě. Co je dobré, je, že tady to DMP online, tady ta stránka má i další oblast, a to jsou šablony různých donátorů. Takže já se tady, nevím, jak se vám to ukazuje, ale různě tady se překlapávám. Tak, vás to moc nezdržuje. No a tady vidíte, že jsou šablony těch všelijakých plánů managementu, nebo minimálně osnovy toho plánu různých tedy donátorů. Tady mám ERC projekty a tak dále. Takže je toho tam spousta i volně ke stažení, buď ve Wordu nebo v PDF. Čili pokud nemusíte vůbec používat tady tu online aplikaci, ale můžete se podívat i semka do tady těchto šablon. Já se tady snažím stisknout, tak to je právě Horizon, nebo ten prvotní plán managementu dat pro Horizont 2020, a přesně je tady popsáno, co se po vás vlastně chce. A zase vidíme, tady je sumář toho, a říkali jsme si to už, jaká data sbíráme, jaké formáty, férové, data jsou férová, ještě řeknu přesně, co to znamená, ale ono to tady je i dál vyjmenované, a bezpečnost dat, etické principy. Tak, doposavat, je to srozumitelné? Kdykoliv si v tom můžete jakýkoliv plán zkusit napsat, je to úplně volně k dispozici a myslím si, že jako super pomůcka. Tak, když bychom byli dál v tom životním cyklu dat, tak jsme tedy u tvoření managementu a užívání dat, a u toho užívání dat nebo používání dat také vznikají různé různé věci, které musíme jaksi uvážit, a myslím si, že tady je zásadní, jsou ty etické a právní aspekty, protože opravdu v každé té vědní disciplíně můžeme mít trošičku jiné potíže. Vlastně ty nejvíc ohrožené disciplíny nějakými etickými kolapsy jsou tedy disciplíny, které zkoumají člověka, a nebo jsou v oblasti bezpečnosti států a vojenského průmyslu nebo nevím, podobných typů. Takže tam opravdu se musí velmi dbát na to, aby se veškeré etické a právní aspekty dodržely tak, aby nikdo nebyl tedy postižen nebo ohrožen nebo nějakým způsobem prostě třeba dehonestován dokonce nebo něco takového, to by vůbec nebylo možné. Asi sami víte, a máme tady různé legislativní rámce, což třeba pro vědce nemusí být úplně snadné se v tom orientovat. Vždycky tu byly, nebo velmi dlouho už tu máme různé etické kodexy, myslím si, že z toho vždycky zásadní vycházet. A plus teď tady máme samozřejmě GDPR, nějaké to nařízení Evropské unie, které navazuje už na dřívější zákony ochraně osobních údajů. Ono to není jako nové nebo spadlé z nebe, ale vychází to už z nějakých tradic vlastně té ochrany osobních dat. A myslím si, že tady do jisté míry opravdu se musíme pohybovat v tom právním rámci tak, aby u toho zveřejňování dat nedocházelo k porušování nějakých buď etických principů, anebo tady dokonce zákona. Vím, že to je náročné, velmi zásadní tady je, pokud jsme v nějaké vědní disciplíně, která pracuje s člověkem, zkoumá člověka, tak ta otázka informovaných souhlasů, otázka nějakého respektujícího přístupu a podobně. A ta data, která potom z toho vznikají nebo jsou prezentovaná, tak opravdu nesmí nikoho
nikomu ublížovat nebo nikomu ublížit. Takže tady se musíme opravdu velmi, velmi jak si velmi, velmi to uvážit. Další věc je, že víme to i z našich výzkumů, právě v těch sociálně vědních oblastech je, že ono se řekne, že se má třeba ten výzkum zanonymizovat a tím se hodně získá, no ale ono právě mnohdy tou anonymizací můžete ztratit úplně kontext, můžete vlastně, ta data mohou být úplně bezvýznamná, bez té přílišné anonymizace. Takže je vždycky otázka, co to je anonymizace, do jaké míry je možná a pokud v tom výzkumu nemá smysl, nebo by ty výsledky toho výzkumu nedávaly žádný smysl, tak pak je potřeba tady uvažovat, co s těmi daty a jak s nimi zacházet a tak podobně. Citování dat už jsem zmínila. Sdílení dat. My jsme vlastně v té otázce open access a zpřístupňování a teď jsme se trošičku zastavili nad tou etikou a vůbec tím, co vlastně můžeme sdílet a co můžeme otevřít té veřejnosti a co ne. My víme i jako z našeho výzkumu, že právě to je vlastně oblast, která limituje ty vědce v tom sdílení, že právě protože si nejsou jistí tím, zda mohou ty informace nebo ta data zveřejnit tak, aby nikomu neublížila nebo nikomu jaksi, aby nebyla zneužitelná také, tak mnohdy se brání vlastně tomu otvírání. Další věc je, že se tomu můžeme bránit v různých disciplínách, pokud by ta data byla zneužitelná třeba komercí nebo nějakou konkurencí. A takže to je něco, co také vědce velmi jaksi trápí. A tady máme k tomu různé mechanismy a zase se musí v rámci projektu tyto věci vysvětlit, že třeba je tady jakási reálná obava zneužití konkurencí nebo je tady reálná obava zneužití, nevím, nějakým jaksi komerčním účelům, ke kterým třeba není to jaksi určeno. Tak pak je dobré vlastně si nějak vymínit i v tom managementu dát nějaké embargo na ta data. A nebo naopak tady může být vůle právě jako jistým způsobem finančně vytěžit i ten výzkum z hlediska nějakého průmyslu a podobně. Čili tam může být zase naopak oprávněná žádost embargovat ta data proto, aby byl čas na to vlastně to tomu průmyslu jistým způsobem v úzovkách nabídnout. Jsou to různé hypotetické možnosti, ale v různých disciplínách opravdu se tyto věci dost řeší. Z našeho výzkumu víme, že sdílení dat je často umožněno v rámci různých týmů a možná máte sami tu zkušenost, že vědci nejsou nějak jaksi uzavření ke sdílení v rámci nějakých výzkumných týmů, ve kterých si vlastně navzájem věří. Takže víme i z Karlovy univerzity, že v rámci výzkumných týmů to sdílení dat docela funguje již dávno, ale bez ohledu tedy na nějaké jiné institucionální nástroje k tomu dané, čili to opravdu takové sdílení buď v nějakých uzavřených úložištích, anebo sdílení opravdu jednoduše mailem, či nějakým takovýmto stylem. A co jsou to ty principy sdílení dat? To FAIR vzniklo zkrátka findable, accessible, interoperable a reusable, čili pokud se rozhodneme, aby naše data byla otevřená a sdílená, tak musí být tedy nalezitelná, čili musí být opatřena metadaty a identifikátory tak, aby byla jaksi naleznutelná. Accessible to znamená, že by měla být jaksi k dispozici v takovém formátu nebo skrze takový komunikační protokol, který je běžně standardizovaný a nikoho nějak extrémně nelimituje k tomu přístupu. Mezi interoperable, čili nějakým způsobem interoperabilní, nemusí se to týkat úplně samotně těch dat toho datového setu, ale mělo by se to týkat alespoň těch metadat. A ta by opravdu měla být tvořena v nějakém standardu, to znamená, proto jsem i mluvila o těch metadatových standardech a schématech,
protože pak jsou interoperabilní, alespoň ta metadata, což mnohdy je jako důležité a stačí to. Reusable, to znamená, lze je použít dál, lze je nějakým způsobem dál replikovat, citovat a tak podobně. Docela dobrý nástroj, který jsem našla, je Fair Sharing. Když se na něj podíváme, a já už vím, že za chvilku dám ještě prostor na vaše otázky, abyste tady jenom tak neposlouchali, ale abyste se mohli i ptát a podobně. A tady ten, přišlo mi, že ten nástroj je docela zajímavý v tom, že tady můžete si zase prohledat různé pomůcky k tomu, jak data sdílet, jaké existují všechny standardy, databáze, politiky, sbírky a tak podobně, protože to může být pro vás zajímavé. Tady jsou třeba ty sbírky, standardy a databáze podle nějakých oborů, organizací, doporučení, politiky a tak dále. Takže to je jenom ještě pro vás zase další zdroj pro různé, když byste se k tomu chtěli dál ještě věnovat a když byste potřebovali nějaké další metodiky a politiky nastudovat. Tak. Jenom stručně řeknu, my jsme dělali takový průzkum toho, jak jsme na tom s datovou gramotností na Univerzitě Karlově a dělali jsme potom návazný výzkum v sociálních vědách. Už jsem o tom teď trošičku něco řekla. To, co nejsme na tom nějak jinak než jiné země, protože jsme si dělali takový, byla to mezinárodní srovnávací studie. Ty strachy, které jsou obecně ve vědecké komunitě z toho sdílení dat, jsou v podstatě běžné všude v té vědecké komunitě. Vždycky každý vědec se zabývá tím, kdo vlastně data vytvořil a kdo by je měl používat, zda ten příjemce je jaksi zodpovědný a zda ta data nějak nezneužije. Ty faktory, které ovlivňují to sdílení dat, a víme to, je i ta charakteristika dat jako taková. Mnoho vědců řekne, že ta data nemá smysl sdílet, protože by jim nemohl nikdo bez kontextu toho jejich výzkumu rozumět a že má třeba smysl je otvírat pouze do nějaké výzkumné komunity. To, co je velkým faktorem, který ovlivňuje sdílení dat, je i možnost té infrastruktury, čili kde vlastně mám prostor pro sdílení dat. Musíme říct, že tady na Univerzitě Karlově zkoušeli jsme si to, zatím tady není nějaký obecný repozitář, jsou tady nějaké dílčí možnosti a mnoho vědců využívá Zenodo od CERNu, což není špatně, ale samozřejmě i nějaká lepší infrastruktura pak znamená, že ti vědci jsou tomu jaksi více otevřenému přístupu. Těm limitům a těm různým faktorům, které ovlivňují ta sdílení dat, já osobně velmi rozumím a chápu, že mnohdy opravdu je velmi obtížné rozhodnout, zda ta data mohou být nasdílená nebo nemohou, zda nemohou někoho poškodit. Je tady jistá obava té konkurence, protože výzkumníci jsou jistým způsobem v uvozovkách placení od toho, kolik vlastně vyprodukují publikací a pokud by ta data zveřejňovaly jaksi poměrně dříve, než výjdou samotné ty publikace, víme, že to publikační období nebo ta prodleva od publikací může být poměrně dlouhá, takže by vlastně ta data někdo vytěžil dřív a vlastně jako vlastně zneužil tu práci těch výzkumníků, i tomu rozumem a je potřeba se k tomu nějakým způsobem postavit a když potom děláme ten projekt a píšeme si nějaký plán managementu dat, tak opravdu nějakým způsobem vysvětlit, kdy ta data budou zveřejněná a v jaké fázi třeba po zveřejnění publikace nebo zároveň s tou publikací a v jakém režimu budou zveřejněná, a komu je možné je zpřístupňovat, komu už ne. Toto všechno je bohužel na tom vědci samotném, aby se rozhodl, protože nebo na tom týmu vědeckém, který o tomto musí si prostě rozhodnout, jak to udělá. Obecně ten trend a ten tlak je otvírat co nejvíc informací, co nejvíc dat, co nejvíc publikací, ale rozumíme i tomu, že jsou tady jisté faktory, které nemusí jaksi umožnit úplné sdílení. Já bych pro tuhle chvíli skončila, protože už mluvím
skoro hodinu a půl a věřím, že třeba vás něco ještě napadlo, nějaké otázky, a tak budu ráda, když se budete ptát. Moc děkuji za pozornost a ptejte se buď mikrofonem nebo písemně, jakkoliv, co vás třeba napadá. Taky děkuji, děkuji, taky děkuji. Tak děkuji. Ptejte se k citování dat, určitě zkusíme to nějak vymyslet. Jo, mám, já osobně, když bych citovala nějaký dataset, tak budu tedy vycházet z toho, kde jsem se k tomu datasetu dostala, čili je potřeba vlastně co nejvíc vytěžit do té citace ta metadata, to znamená, kdo je autorem, jak se nazývá ten dataset, případně ta publikace, ke které ten dataset platí, pokud ten dataset sám není nějak pojmenován. Potom je dobré, jak si říct, v jakém formátu ten dataset je k dispozici, kdy byl vytvořen, čili rok, v jakém formátu. Pokud existuje, bych tam napsala vazbu na publikaci, ke které vlastně se vážou ta data, a napsala bych, v jakém repozitáři jsou ta data uložena. Čili je možné si zvolit jakýkoliv citační styl, který je ve vašem oboru běžný, ale je dobré tam prostě dát tolik údajů, které jsou jaksi značně důležité k tomu identifikaci toho datasetu. A to, co je tam ještě dobré, je identifikátor. Ale ne všechny repozitáře identifikátory dávají. Věřím, že ty hlavní typu Zenodo a podobně nějaké identifikátory tam najdeme, jestli to zejména DOI, Digital Object Identifier, tam mohou to být ještě nějaké jiné typy identifikátorů. Ale ty jsou taky strašně dobré nebo velmi jako užitečné pro tu identifikaci. Jestli existují ještě jiné databáze, které jsem nestihla zmínit. Určitě. Já jsem se snažila zmínit ty jakoby pro nás nejrelevantnější, nejhlavnější. Vůbec jsem nemluvila o těch publikačních repozitářích, repozitářích pro publikace, protože i ty repozitáře mohou mít některé k dispozici ty datasety. Takže o tom jsem, to jsem nemluvila, mluvila jsem teda hlavně o těch datových, které jsou takové jako pro nás asi nejzásadnější a nejvýznamnější. Citační styl úplně konkrétní, pokud vím, neexistuje. A jestli existuje na UK manuál, jak step by step poradit někomu s projektem H20? No, já si osobně myslím, že tohle by mělo vlastně umožnit nějaký buď grantový oddělení, anebo oddělení vědy teda, případně na těch fakultách. A nebo potom někdo, kdo pracuje vlastně s open access a s elektronickými zdroji v rámci knihoven. V některých těch knihovnách jsou k tomu kompetentní knihovníci. Záleží, z jaké jste fakulty a podobně. Jinak s těmi projekty H2020 vím, že je to jako obrovsky náročný celkově ta zpráva, takže klobouk dolů, kdo se do toho vůbec vrhne. Já, když jsem psala Twinning, což vůbec není H2020, ale je to teda Evropskou unijní a je to tady z části jako pro výzkum takový trošku školní projekt, ale je taky obrovský, tak nám s tím hodně pomáhala Technologická agentura České republiky. Ti měli taky jako k tomu dobré informace. Takže nevím, jestli ten Thatcher
je jako jediný, ale i na těch fakultách, univerzitách by někdo takový mohl být. Já bych se obrátila být váma na grantové oddělení nebo na oddělení vědy. A s těm citačním stylům, pokud vím, jako není žádný přesný, spíše možné využít ty styly, co existují pro běžné publikace, jako je ISO 690, nebo APA, nebo MLA, nebo Vancouver. Protože různé disciplíny používají různé styly. A vidíme i, že i časopisy používají různé styly, jich asi 3000. Ale nikdy není řečeno, tohle je přesně na dataset. ISO 690 najdete příklady citací softwaru, což může být tak nejblíž těm datasetům. Ale jak jsem říkala, já bych na to šla pragmaticky, to znamená autoři, název, případně publikace, pokud to lze z toho zjistit, ke které se to vážím, pokud ne, tak ne. Identifikátor, velikost souboru nebo typ souboru, typ formátu a kde ten dataset k dispozici, v jakém repozitáři. Když tam napíšete, v jakém repozitáři, a nemusíte psat URL, a napíšete identifikátor, tak je to samo o sobě velmi dobře dohledatelné. Když tam dáte pevnou URL, někdy se může stát, že vlastně jak se ty URL mění, takže by stejně vlastně ten dataset pak dohledatelný nebyl. Ale je dobré napsat, v jakém repozitáři a případně ten identifikátor. A dohledatelné to je přes běžný Google řádek, když to tak řeknu. Ale nebo v tom repozitáři samotným samozřejmě. Tak. Ještě nějaké otázky, co vás napadá? Já nevím, jestli třeba z práci toho OpenAccess, z těch stránek a taky si dovolí, ale můžeme třeba pod ten webinář, když tam bude k dispozici záznam, tak tam můžeme dát třeba odkazy, ty nejdůležitější pro ta výzkumná data, pokud by to šlo, nevím, jak to tam je strukturované, a abyste tomu taky si jako rovnou mohli klikat. Těch pomůcek, jak jsem řekla, je hodně a dokonce jsem nějakou jednu vám, myslím, neukázala, ale to nevadí, to jsou takové, jako že ono se to prolíná hrozně moc a jedno odkazuje na druhé, takže ještě to nevadí. Ale můžeme něco takového, když tak ještě vymyslet. Tak jo, pokud nejsou žádné dotazy, já moc děkuji za pozornost. Jste skvělí, jste vydrželi hodinu a půl tady. To je těžké u obrazovek, já to vím, že ten webinář je náročné sledovat. Takže obdivuju a děkuju a těším se někdy takhle na zvláštní online viděnou. Tak jo, ještě jednou poděkuju Báře, že nám tady tak hezky vyprávěl o těch datech. A ještě jednou děkuju vám, že jste všichni přišli a doufám, že se s vámi uvidíme i na dalších webinářích, které vlastně pořádáme v rámci Open Access Week. Děkuju moc. Mějte se hezky. Na shledanou.